Pro většinu lidí tohoto světa je advent pouhým očekáváním, ne ani tak spasitele, jako spíše vánočních svátků, že? A pro Ursulu von der Leyenovou, předsedkyni Evropské komise, a Helenu Dalliovou, eurokomisařku, pro rovné příležitosti je advent, jak jste možná zaznamenali, minulý týden pouhým očekáváním, ani ne tak spasitele, ani ne tak vánočních svátků, jako spíše jenom svátků, nebo možná dovolené. Pro někoho jiného advent představuje možná očekávání ještě něčeho jiného, ale pro nás, pro křesťany, pro kristovce, je to speciální čas a připomínky Kristova příchodu. A kdy se ve svých myslích vracíme zpět k události, která dala příčinu k tomu, aby náš život byl jiný. Aby náš život patřil všemohoucímu Bohu. Abychom my, ačkoliv pohané, věděli a znali, kdo je Bůh a mohli s ním mít osobní vztah. Ve svých myslích my se vracíme k události, kdy se Bůh stal člověkem. A ve svém srdci žijeme v očekávání, a už to tady Petr zmínil, že se jednoho dne Pán Ježíš Kristus opět vrátí pro svoji vlastní krví vykoupenou církev. A mojí touhou dneska ráno je, abychom na toto očekávání byli lépe připraveni. A zároveň, abychom byli možná znovu unešeni tím, jakým způsobem to náš Bůh, Hospodin, všechno úžasně naplánoval. Ten biblický příběh, který jsme před chvíli přečetli, stojí na samotném počátku tohoto důvodu, proč dnes, ale i zítra, za týden a vůbec v celém tomto adventním čase každý rok a opakovaně slavíme, oslavujeme, chválíme a velebíme to malé dítě, které se narodilo do jeslí v judském Betlémě, Marii a Josefovi. Je to jistě známý příběh, jeden z těch nejznámějších příběhů všech dob vůbec, o tom, jak na svět přišel ten, který více než kdokoliv jiný předtím i potom zasáhl do dějin lidstva a ovlivnil je naprosto neopakovatelným způsobem. Je to příběh, který se stal před 2000 lety, je to skutečná historická událost, která má dopad na každého jednoho z nás. Dopad, který ať už se nám to líbí, anebo ne, ať už si to uvědomujeme nebo neuvědomujeme, ať už si to připouštíme nebo nepřipouštíme, ať už tuto skutečnost s radostí přijímáme, anebo ji zarytě odmítáme. Bez ohledu na naše vnímání a okolnosti, tato událost, milí přátelé, po celé generace mění pořádky našeho lidského života zde na zemi. A stejně tak, tato betlémská událost, a to především, mění i pořádky našeho duchovního života po věčnost, o Boží přítomnosti na nebesích. A já bych v tuto chvíli společně s vámi rád v našich myslích a srdcích k této velkolepé události, již je okamžik narození Spasitele Ježíše Krista, se přenesl. A předložil před vás tento záznam evangelisty Matouše, který jsme četli s cílem, abychom o jeho obsahu možná znovu přemýšleli. Abychom jej se zájmem zkoumali a rozjímali nad ním v jednotlivých detailech. A to i přesto, že je mi naprosto jasné, že ten průběh toho dění, onoho dne a i nejbližšího kontextu máme nejspíše všichni dobře zarytý ve svém nitru. A jsem si vědom, že celou tuto událost máme velmi dobře vrytou do našich pamětí. Už mnohokrát jsme o ní četli, už mnohokrát jsme o ní slyšeli, už mnohokrát jsme o ní dokonce zpívali. Ale i stejně přesto všechno věřím tomu, že má smysl se tímto textem zabývat znovu a opět. Protože jsem přesvědčený o tom, že i dnes nám má tento text co nabídnout. A proto bych chtěl celý tento biblický záznam společně s vámi projít a podívat se možná na některé pravdy, ale i principy, které jsou v něm schované a jsou pro nás svým způsobem užitečné. Mám naději, že i dneska ráno můžeme v tomto textu opravdu najít něco, co jsme nikdy nepostřehli. Něco, nad čím jsme možná nikdy nepřemýšleli. Něco, čemu jsme nevěnovali pozornost. A proto mějme prosím v tuto chvíli otevřenou tu první kapitolu Matoušova evangelia a přemýšlejme nad tím, co se nám snaží Matouš pod autoritou Ducha Svatého touto zvěstí svým čtenářům předat.
Když se díváme na ten text, co se nám snaží Matouš touto zvěstí předat? Je zde něco, co by nám nemělo uniknout? Je zde něco, co se můžeme my sami z tohoto textu naučit? Něco, co můžeme dokonce aplikovat v našich křesťanských životech? Možná, že když se díváte někteří na ten text, tak si říkáte, jak bychom mohli z tohoto vánočního záznamu historické události vztahovat pro sebe něco jiného, kromě radosti z toho, že se nám narodil Spasitel Ježíš. Nevím, možná, že někdo takto přemýšlíte. Možná, že vás nikdy ani nenapadlo tento příběh číst jiným než vánočním způsobem, ze kterého vyplývají kromě zásadních biblických doktrín, jako je například narození z Panny nebo Ježíšovo božství, i některé další konkrétní principy a aplikace, o které můžeme ve svých životech usilovat a napodobovat je. Jsem přesvědčený, že tomu tak je. Že ten text toto nabízí. Že máme před sebou nejenom čistě informativní text o události, která změnila dějiny, ale text pro nás velmi praktický a poučný. A mojí modlitbou je, aby nám tato chvíle, kterou nyní společně nad písmem strávíme, aby nám pomohla opravdu o letošním adventu lépe uctívat a možná lépe oslavovat všemohoucího Boha a našeho Spasitele, Pána Ježíše Krista. Kéž nám k tomu on sám nás zmocní skrze svého ducha. Tak díváme se na ten 18. verš, kterým jsme začali toto naše čtení. Tam se píše, s narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka, Marie, byla zasnoubená Josefovi. Dříve než se sešli, zjistilo se, že je těhotná z Ducha Svatého. Matouš začíná toto své vyprávění informací, v jakém stavu se Josef s Marií nacházeli. A zde si musíme nejdříve vysvětlit obyčej tehdejší židovské kultury, a tedy, že vstup do manželství probíhal postupně skrze, řekněme, takové tři etapy. První etapou bylo, že si byli budoucí manželé zaslíbení, jako ve smyslu jeden druhému. A když se na tom dohodli například jejich rodiny, že ti dva budou patřit k sobě. Poté následovalo takzvané veřejné ohlášení a zasnoubení daného páru. Takže to je za druhé. A tento stav zasnoubení už sebou nesl určitou záruku, která by se dala do určité míry srovnat s dnešním manželstvím. A protože zasnoubení tenkrát bylo už, dá se říci, závazné a mohlo být zrušeno pouze na základě právního rozvodu z velice vážných důvodů, mezi něž patřilo mimo jiné například i smilstvo. A třetím krokem potom byl samotný svatební obřad. A teprve až potom, po něm, mohli spolu tito manželé žít jako muž a žena v intimním životě. A v tomto duchu, když my čteme ten verš 18, tak zjišťujeme, že před nás Matouš v podstatě staví docela takovou komplikovanou zápletku. My se v podstatě dozvídáme, že Marie byla s Josefem zasnoubená. To znamená, už to byl závazný svazek. Avšak nebyli ještě manželé. A proto zatím nezdíleli společné lože, na což nám poukazuje i ten slovní obrat dříve, než se sešli. A v tomto čase dříve, než se sešli, ve chvíli zásnub, my jsme najednou seznámeni s informací, že Marie v tomto ještě nemanželském vztahu otěhotněla. Přemýšleli jste někdy nad tou situací, jak se musel cítit Josef, když se dozvěděl tuto informaci? On byl v čistotě, vnímal to, že se svojí ženou neměl nic a najednou zjišťuje, že jeho snoubenka je těhotná. Co tak musel asi prožívat, když se to dozvěděl? A nevím, jestli si to dokážeme představit. Ale mladá dívka, která tvrdí svému milovanému snoubenci, že mu byla věrná, že se proti němu neprovinila, že neudělala nic špatného, že k ní přišel anděl, boží posel a oznámili, že na ní sestoupí Duch Svatý a z jeho lůna vzejde svaté dítě, boží syn. Přiznám se, že jsem chvíli přemýšlel nad tím, jak mu to muselo znít Josefovi, když Marie přišla s touto odpovědí.
A napadlo mě, že to bylo asi hodně slabé alibi, že tak to musel vnímat. Zvlášť když po 400 let Bůh v podstatě k izraelskému lidu nemluvil. A neposílal proroky a nedělal mocné činy. Josefovy pocity jsou pro nás asi velice neznámá, nebo jedna velká neznámá. A v každém případě si ale můžeme být jistí, že takováto skutečnost těhotenství jeho snoubenky v čase dříve, než se sešli, přináší velmi vážné společenské potíže. Podle židovského občanského zákoníka měl Josef právo toto zasnoubení zrušit. Jak jsem říkal, smilství byla jedna z věcí, kdy to bylo možné. A mohl svoji snoubenku a její rodinu v podstatě tímto způsobem veřejně odsoudit. Dokonce židovské úřady mohly Marii podle Deuteronomia 22, verše 23 až 24, nechat ukamenovat na základě takovéto informace. A tak můžeme říci, že pro Josefa to byla rozhodně nezáviděníhodná situace. A právě zde my se dostáváme k té praktické části tohoto textu, ze které se toho, věřím tomu, můžeme hodně naučit. Víte, většinou je zvykem, když se prochází tato vánoční pasáž, že se to jádro, že se to gro kázání soustředí vždycky na osobu narozenou, tedy na osobu Pána Ježíše Krista. A na jeho narození z Panny, na jeho božství. Vidíme tam to jméno Immanuel, neboli Bůh je s námi. Ale na to já dneska naši pozornost směřovat a soustředit nechci. A nechám to na někoho jiného, možná příští týden nebo v průběhu Vánoc. A nebo možná třeba příští rok, jestli mě pozvete v okolí tohle období, tak se můžeme zaměřit na tyto věci. Ale to, co chci udělat dneska, na co chci naši pozornost dneska zaměřit, tak to je, a určitě už jste to trochu poznali z toho mého zlouhavého úvodu, na jinou postavu, která v tomto příběhu je sice, řekněme, vedlejší, ale i tak v sobě skýtá právě velmi dobrý příklad zbožného života. A života, jenž nám může být vzorem a příkladem i v našem jednání a v různých situacích. A tou postavou je Josef. Chci se s vámi podívat na charakter Josefa, muže Marie. Na jeho úžasný příklad, na jeho postoje, na jeho principy, které používáme v svém životě, které se můžeme od něj učit a které nám můžou v mnohem posloužit. Josef je totiž takovým prototypem božího muže, který má zalíbení v božích očích. Asi tak to můžeme říci. Josef je prototyp člověka, kterého si Pán Bůh rád používá a svěřuje mu úkoly, které Hospodinu přinášejí slávu. Tak kdo z nás by nechtěl být také takovým člověkem? Kdo z nás by se nechtěl líbit Bohu? Kdo z nás by nechtěl, aby v našem životě byl Bůh oslaven a vyvýšen? Snad jenom nějaký blázen a hlupák by se mohl na tyto otázky přihlásit s negativní odpovědí. Věřím tomu, že tady dnes nikdo takový není. A proto se pojďme společně podívat, pojďme upřít svůj zrak právě na Josefa v tomhletom textu. Víte, musel to být pro Josefa, jak už jsem říkal, obrovský šok, když se dozvěděl, že jeho milovaná snoubenka je těhotná a dítě, které v sobě nosí, není jeho. Těžko říci, co všechno mu opravdu tenkrát muselo se honit v hlavě. Na to asi nyní nepřijdeme. Ale to, co jsme schopni vypozorovat z tohoto textu, je jeho reakce a především ten jeho charakter, který nám zde Matouš předkládá, a to minimálně ve čtyřech obdivuhodných vlastnostech, kterými se Josef vyznačoval. Pojďme se na ně podívat. Ta první vlastnost, kterou na Josefovi vidíme, je ve verši 19. Řekněte mi, co to je za vlastnost? Josef byl spravedlivý. Děkuju. To znamená, máme tady první vlastnost, spravedlnost. A tento přívlastek, můžeme říct si spravedlnost, když zasadíme do kontextu písma, zjišťujeme, že symbolizuje člověka, který je opravdově věřící v Boha. Člověk, který je spravedlivý, je opravdově věřící v Boha. Je to člověk, který podle Deuteronomium 6.25 pečlivě dodržuje zákon. Jak se podle vás
prakticky projevuje spravedlivý člověk? Jak bychom zhodnotili, co to je být spravedlivý? Kdybych měl já definovat spravedlivého jedince, řekl bych, že je to člověk, který je bezúhonný. Člověk, který je čestný, poctivý, takový přímý, možná můžeme říci nestranný. Spravedlivý člověk jedná vždycky fér. Obecně má velmi dobrou pověst. A také víme, že spravedlivý člověk nenávidí nepravosti. To by byla taková asi moje definice, kdybych chtěl vysvětlit, co to znamená být spravedlivý. Ve Skutcích 10.34 až 35 prohlašuje apoštol Petr, že spravedlnost je vlastnost, která je milá Bohu. Jak by ne, když Pán Bůh je spravedlivý. Píše se tam o tom následovně. Opravdu nyní chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě je mu milý ten, kdo se ho bojí a činí spravedlnost. Josef spravedlnost činil, byl to spravedlivý muž. Josef měl bázeň před Bohem. Nenáhodou si Bůh vybral Josefa, aby si jej použil jako pozemského rodiče pro svého syna. Všemohoucí Bůh, který je sám spravedlností, jak jsem před chvíli řekl, si váží této vlastnosti u nás, u lidí, když se jí projevujeme. Váží si poctivosti, váží si čestnosti a rád si vybírá své služebníky právě, když mají tuto vlastnost, tuto charakterovou vlastnost. Bůh si nevybírá své služebníky podle nějakého společenského postavení, nevybírá se je podle nějakých dostatečných schopností, ale podle nepokřiveného srdce. A Josef evidentně takovéto srdce měl. Víte, Aristoteles jednou řekl, že spravedlnost je nejdůležitější ze ctností, protože se vztahuje ke druhému a dá se nazývat také dobro pro druhé. Jinými slovy, spravedlnost rovná se svým způsobem dobro pro druhé. A myslím, že s tím můžeme asi souhlasit, protože tuto pohnutku můžeme vnímat i u Josefa v jeho druhé charakterové vlastnosti. Podívejte se se mnou znovu na ten verš 19, tam se píše, její muž Josef byl spravedlivý, ale nechtěl jí vystavit hanbě. Rozhodl se propustit jí tajně. Vidíme tam tu touhu dobra pro druhé, ale nechtěl jí vystavit hanbě. I když musel pravděpodobně zažívat obrovské osobní zklamání, bylo pro něj důležité, jak celá tato situace dopadne. A ten konec tohoto verše, ale nechtěli vystavit hanbě, rozhodl se propustit i tajně, ukazuje, že Josef, kromě toho, že byl spravedlivý, tak byl také velice soucitný. Byl velice citlivý. A do jisté míry můžeme říci, že byl velice diskrétní. To znamená, máme zde další vlastnost, možná tři, já jsem je dal do jednoho bodu, soucit, citlivost, diskrétnost. Jak už jsem naznačil, Josef se podle obyčeje tehdejší doby mohl rozhodnout, že se s Marií oficiálně rozvede, což by minimálně diskvalifikovalo ve společnosti a v tom nejhorším případě by jí to stálo život. Pokud by se tak Josef rozhodl, pravděpodobně by nikdo nemohl říci ani popel, protože by jednal podle zákona. Rozhodně by se neprovinil proti spravedlnosti. Ale Josef takto reagovat nechtěl. Nechtěl dopustit, aby byla jeho milovaná vystavena takové veřejné hanbě. Byl si vědom toho, že pokud by se tak rozhodl, jeho snoubenka by se stala obětí ponižování a pohrdání. A pokud by se dítě narodilo za těchto okolností, i ono by muselo snášet útoky a posměch druhých lidí. A proto čteme, vymyslel soucitný a takový diskrétní plán. A rozhodl se vzít toto domnělé pochybení na sebe a tajně se vytratit z Marina života. Všimněte si, Josef neměl potřebu vykřikovat a poukazovat na svá práva v tu chvíli. Neměl potřebu dosáhnout zadosti učinění.
Dokonce ze sebe ani nedělal chudáka, jaké neštěstí jej potkalo, aby ho ostatní nějakým způsobem litovali. Nic z toho. To, co vidíme na Josefově charakteru, je to, že Josef byl tichý a pokorný. Byl diskrétní a byl milostivý. Láska, kterou ke své snoubence cítil, jakkoliv ho zpráva tak závažného charakteru zranila, je vedla k činu, který z jeho pohledu byl v danou situaci pro všechny zúčastněné v uvozovkách tím nejlepším řešením. Jinými slovy, Josef neuvažoval jenom sama o sobě, nejednal sobecky a sebestředně. Nebylo to o jeho já, bylo to o lásce a o milosti na úkor vlastního pohodlí. Jinými slovy, Josef se rozhodl přinést oběť. Víte, co to znamenalo propustit i tajně? To znamenalo vzdát se všeho. Vzdát se svého domova, vzdát se své rodiny, odejít pryč z města od všech známých, nikomu nic neříct, prostě se ztratit. Do určité míry vzít hanbu na sebe. Tak to jedná člověk, který skutečně miluje. Člověk, který myslí více na dobro svého bližního než na sama sebe. A mimo jiné, to vidíme v té jeho diskrétnosti, citlivosti a jeho soucitu. Ovšem, dále čteme, že do tohoto Josefova myšlení, do těchto Josefových plánů vstupuje najednou všemohoucí Bůh. Podobně jako již dříve odhalil své tajemství mladé Marii skrze anděla Gabriele, jak se o tom dozvídáme od evangelisty Lukáše, nyní vidíme, že Pánův anděl přichází ve snu i k Josefovi, aby ho obeznámil s Božím velkolepým plánem. A tak čteme ve verších 20 a 21, když to rozvážil, hle, Pánův anděl se mu ukázal ve snu a řekl, Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii, svou ženu. Neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. Víte, Josef se možná původně domníval, že má jenom dvě možnosti, jak se může zachovat. Buď Marii tajně propustí a tím v podstatě zruší zásnuby, nebo se s ní zákonitě nechá rozvést a tím způsobem ji v podstatě nechá propadnout hanbě, do jisté míry nebezpečí ukamenování. Ovšem Bůh nyní přichází se třetí možností. A tou možností je oženit se s ní. Vzít si i s dítětem počatého z Ducha Svatého. Pojmenovat je Ježíš, což znamená Bůh zachraňuje, a být mu pozemským otcem. Jaký to úkol pro tesaře? Být pozemským otcem, Božímu synu. A Josef tedy stojí před závažným rozhodnutím. Jít dál svou cestou, kterou si již poctivě rozvážil, anebo uposlechnout všemohoucího Boha. Vzhledem k tomu, že byl Josef Bohem ujištěn, respektive byl ujištěn jeho poslem, o tom, že mu Marie nebyla nevěrná a také vzhledem k tomu, že už o něm víme, že to byl muž spravedlivý, což jsme si říkali, že znamená, že Boží slovo a jeho vedení pro něj mělo obrovský význam, zásadní význam, tak asi nás nepřekvapuje, že se Josef rozhodl pro tu druhou možnost. Být poslušný Bohu. A tak tedy zde máme takovou třetí charakterovou vlastnost. Připravenost poslechnout Boha. Verš 24 říká, když se Josef probudil ze spánku, učinil, jak mu nařídil Pánův anděl a přijal svou ženu. A tady by člověk mohl říci, je to přece samozřejmé. Bůh promluvil nadpřirozeným způsobem a Josef se podřídil. Ale víte, ono to tak vždycky není. Jenom si vzpomeňme na Mojžíše. Vzpomeňme si na Jonáše, vzpomeňme si na Davida, na Šalamouna a další. Ti všichni zajisté našli milost u Hospodina. Ty všechny si Bůh používal pro svoji slávu. Ke všem z nich Bůh promlouval.
A přesto si o nich můžeme přečíst, že byly chvíle, kdy Bůh řekl A, ale oni reagovali B. Někteří se snažili přijít s racionálními námitkami. Proč to zrovna nemohou udělat? Jiní reptali a nechtělo se jim. A jiní ani nereptali, ani se žádnými námitkami nezabývali a šli rovnou přesně na opačnou stranu, než byla Boží vůle. A tím chci tady ukázat, že reakce na Boží volání není vždycky až tak samozřejmá. Ale Josef, vidíme, reagoval poslušností. Nedával Bohu logické důvody, proč by Marii neměl přijmout, nekladl si žádné své podmínky, nic takového. On přijal Boží slovo a učinil tak, jak mu bylo řečeno. Takže to je za třetí. Připravenost poslechnout Boha. A ještě před námi poslední charakteristika, kterou bych z tohoto textu chtěl vytáhnout. A tu pozorujeme ve verši 25. Tam se píše, a nepoznal ji, dokud neporodila svého prvorozeného syna a dal mu jméno Ježíš. Z tohoto textu my můžeme vysledovat opravdu poslední vlastnost, která z Josefa dělá zbožného muže. A tou je jaká vlastnost? Sebekázeň. Já bych řekl sebekázeň. Úplně jsem vám nerozuměl přes ty roušky, ale asi jste říkali něco podobného. Zdrženlivost. To je přesně synonymum. Sebekázně. Ve chvíli, kdy Josef pochopil Boží plán a záměr, ve chvíli, kdy byl seznámen s Boží vůli, tak nejenom, že přijal Marii za manželku a byl připraven pojmenovat syna tak, jak mu bylo oznámeno, ale do té doby, než Marie Ježíše, toto zaslíbené dítě, jenž bylo počato z Ducha Svatého, porodila, tak evidentně vidíme, že s ní žil v takovém stavu, jako by byli pouze snoubenci. Tedy v intimní čistotě. A to bylo velmi důležité, protože bylo napsáno skrze proroka, že Mesiáš se musel narodit z Panny. Verš 23 říká, hle, ta Panna otěhotní a porodí syna, a dej mu jméno Immanuel, což v překladu znamená Bůh s námi. Nakolik Josef znal v tu chvíli toto proroctví, asi nemá cenu úplně spekulovat, to důležité je, že si byl vědomý té svatosti, která v tu chvíli v Marii přebývala a kterou sám nechtěl nijak jako hříšný člověk poskvrnit. A tak to, že ji nepoznal, dokud neporodila Ježíše, jenom ukazuje na to, jak silnou vůli Josef měl. Jak dokázal ukáznit svoje tělo. A znovu si můžeme představit tu jeho situaci, že to nebylo nic jednoduchého. Muž středního věku, možná, že už v letech, nevíme to úplně jistě, zasnoubený se svojí mladou dívkou, čeká na ní, už se nemůže dočkat, těší se, až ji bude moci poznat, až budou moci žít jako skutečný pár, jako muž a žena se všemi výsadami a rozkoši manželského života. Na všechny ty chvíle, které jsou Božím darem a jsou nám velice detailně popsány v biblické knize Píseň písní. A ve chvíli, kdy se konečně dočká toho velkého svatebního dne s velkým D a ta jeho vyvolená se stane jeho nevěstou, manželkou, tak on je dál zdrženlivý a vyčkává na ní ještě minimálně několik měsíců až na ten správný čas. To je sebekázeň. To je silná vůle. To je zdrženlivost, jak říkal bratr. Podřídit svůj život správné věci, ale zejména podřídit svůj život Boží vůli. Možná, že až teprve nyní rozumíme tomu, proč si Bůh vyvolil pro tento svůj veliký úkol právě Josefa. Jeho charakter byl totiž vytříbený. Byl zbožný, bohabojný, poslušný a věrný. Byl to příkladný muž. Člověk, jenž nám může být opravdu dobrým vzorem v následování a napodobování. Všechny ty čtyři charakteristiky, které jsem dnes zmínil, jsou totiž principiálně vhodné, abychom je vnímali a snažili se je sami uvádět ve svých životech a situacích do praxe.
Ať už se jedná o spravedlnost, ať už se jedná o soucit, citlivost, diskrétnost, tedy dobro pro druhé, ať se jedná o poslušnost Božímu slovu nebo o naši sebekázeň, silnou vůli, musíme vyvíjet snahu, která bude Bohu milá a která bude použitelná pro jeho dílo. A tedy v konečném důsledku i pro jeho slávu. Jak ale dosáhnout, jak uplatňovat tyto charakteristiky? Tak na prvním místě potřebujeme svěřit svůj život Bohu. My potřebujeme, aby byl Bůh pánem našeho života. Aby to byl On, kdo vede naše kroky. Bez Božího vedení, bez jeho milosti my nejsme schopni obstát. Ale pokud se na Boha budeme spoléhat, pokud mu budeme důvěřovat, pokud budeme naslouchat jeho slovu a budeme ho brát vážně, podobně jako Josef, budeme připraveni k poslušnosti. A on nám to, věřte tomu, připočte za spravedlnost. Podobně jako to učinil už tolikrát v generacích před námi. Ano, lidé, kteří šli před námi, Abraham a další po něm, to nebyli dokonalí lidé. Ale Bůh ocenil jejich věrnost, Bůh ocenil jejich poslušnost a připočetl jim to za spravedlnost. V Božích očích tito lidé byli spravedliví. Chceme-li být my jako tito lidé, chceme-li být my jako Josef, my potřebujeme milovat pravdu, potřebujeme milovat dobro, ošklivit si zlo, usilovat o to, aby náš život byl opravdu pod autoritou jeho slova. A ve chvíli, kdy to tak budeme mít nastavené v sobě, věřím tomu, že Bůh učiní zázrak a v jeho očích budeme vnímáni, podobně jako Josef, spravedlivými. Teprve až když uvidíme, jakou bolest a neštěstí hřích přináší, věřím tomu, že nám nebude za těžko se ho vzdát, nebude nám za těžko nad ním vítězit a skrze víru a poslušnost být tak uznáni jako spravedlivý před Bohem ospravedlnění. Věřím tomu, že jenom v tomto stavu jsme schopni přinášet sama sebe jako oběť Bohu. Jen v tomto stavu nám není za těžko soucítit s druhými, pokořit se, možná, že vzít na sebe pohanu a v lásce jim posloužit. Jakým způsobem? Možná, že jenom tím, že jim řekneme evangelium. Možná praktickým způsobem, že přikryjeme a některé věci, které není dobré, aby byly veřejné. Víte, jenom v tomto stavu jsme schopni v úsilí o svatost udržet své tělo v sebekázni. Víte, byl-li schopen Josef počkat na Marii až na ten správný čas, který pro ně Bůh určil, tak potom potřebujeme i my a jsme schopni počkat na intimní vztahy mezi mužem a ženou až také na ten správný čas. Čas, který proto Bůh určil. A tím je posvěcený vztah v manželství. Vztah, který přináší vzájemnou nejenom oběť jeden druhému, ale i odpovědnost, úctu a lásku. Milí přátelé, bratři a sestry, učme se podobně jako v případě Josefa nehledět jenom na sebe, na nějakou svoji spravedlnost, na nějaké své zájmy, na nějaká svá práva. Ale učme se vnímat také ty, kteří jsou kolem nás. Ty, které nám Pán Bůh posílá do naší blízkosti, naši bližní. Nevím, jak vy, ale já na našem dnešním příkladě Josefa vidím v praxi to největší přikázání, o kterém později mluvil sám Ježíš. Tedy milovat na prvním místě Boha, ale hned v zápětí také své bližní. Respektive pokládat druhé za přednější než sama sebe. To je, předpokládám, asi výzva pro každého z nás. A to se musíme hodně učit, a já určitě. Pokládat druhé za přednější než sama sebe. Víte, dá se říci, že do jisté míry v Josefovi spatřujeme takový malý záblesk samotného Krista, který podobně jako jeho nevlastní otec, nejenom, že byl odhodlán vzít hanbu na sebe, místo nás, což také učinil, ale podobně, jako to spatřujeme v uvažování u Josefa, Ježíš to učinil v naprosté pokoře, v naprosté tichosti, v naprostém soucitu, bez nějakých okázalých gest. Šel
jako beránek na porážku. Přinesl oběť, vzdal se všeho, vzdal se svého života. Proč? Aby nás zbavil hanby. Podobným způsobem uvažoval Josef. Chtěl zbavit hanby Marii. I Pán Ježíš Kristus byl stejně jako Josef poslušný Božímu slovu. Bohu se zalíbilo zachránit své vyvolené skrze poslušnost svého syna. Stejně tak se Bohu zalíbilo zahrnout do svého plánu skrze poslušnost Josefa. Ačkoliv Josef v tuto chvíli nevěděl, jak bude vypadat Kristův život, vidíme, že nese na svém těle ten kristovský charakter. A to je úžasné pozorovat. Zkusme toto, bratři a sestry, vnímat a učme se z tohoto příkladu. Tedy jak od Krista, tak ale také od Josefa, kterému Bůh sám pro jeho věrnost a pro jeho zbožnost vložil do rukou nic většího než svoji maličkost v podobě vtěleného syna. Neskutečný okamžik. Musím říct, neskutečný okamžik, chvíle, která naprosto přesahuje moje chápání. Zároveň však naprosto jasně důsledek Josefova charakteru a jednání. Důsledek jeho správné reakce a rozhodování. Když se ještě naposledy vrátím k té jeho situaci, mám zde jeden princip, který chci také ještě vytáhnout. Bůh nám často ukazuje, že máme na výběr více možností, než si možná někdy zrovna myslíme. Ačkoliv Josef jednal vlastně správně, milostivě, laskavě, diskrétně, byl velmi citlivý, chtěl vzít vinu na sebe, to bylo zajisté úctyhodné, kdo z nás by tak jednal. Avšak Bůh, vidíme, že mu svými pokyny pomohl udělat ještě lepší rozhodnutí. A z toho se můžeme také učit, minimálně to, že když máme činit nějaká rozhodnutí, která ovlivňují nás, ale i druhé, musíme nejdřív hledat moudrost u Boha. Nenechat se ovládnout svými představami, nesnažit se prosazovat nějakou svoji vůli, ale být náchylní vždycky k naslouchání té Boží vůle. My si můžeme myslet, že naše představa je to nejlepší řešení. Vlastně to není ani třeba nějaké špatné řešení. Ale Bůh častokrát přichází ještě s mnohem lepším řešením. A toto jeho řešení, ačkoliv se nám nemusí ani líbit, ve skutečnosti Bohu vzdává čest a slávu mnohem více. A tak to musí být náš cíl. Hledat Boží vůli do našich životů, ve kterých bude Bůh oslaven. Být poslušný a nechat se Bohem používat jako nástroj jeho slávy. Kéž nám Bůh pomůže opravdu vytříbit náš charakter do podoby, kterou měl Josef. Kéž si nás Pán Bůh používá pro svoji slávu a pro své dílo, alespoň z části, podobně jako si použil Josefa. To je takovou mojí dnešní modlitbou pro každého z nás. Amen.